si takhle vyhráváte pořád? Pořád, celou noc. Rádio je můj jediný stálý pasažér. Jezdíme spolu celou noc a ráno si tu muziku přebere kolega i s autákem. Bez Durby to už asi nejde, co? Nejde. Jenže dokud nebylo rádio, magnetofon a gramofon, tak jsme museli pěkně šlapat za hudbou. Teď je to naopak. Hudba nás pro nás sleduje všude. Jsou malinko pomalejším tempu. Prosím vás, toto budou hrát saxofonistka, nebo ona má. Ahoj. Přátelé, můžu vás na chvilku vyrušit? Promiň, ale my máme práci teď. Václave, speciálně tebe potřebuji. Prosím tě, vysvětli mi, jak to všechno s tou populární hudbou začalo. To si myslíš, že jsem tak starý? Ale ne, starý. Vzdělaný. Ale prosím. No má přece konzervatoř. Pánové, dejte si pauzu. Buďte tak. To máš totiž tak. Já už jsem se o tuto hudbu zajímal jako študák. A už jsem jí hrál jako študák. Za mých časů na konzervatoři bylo zakázáno tuto hudbu provozovat, ale znáš to zakázané ovoce. Nejlépe chutná, takže spoustu mých kolegů i já jsme chodili hrát po nejrůznějších orchestrech a kapelách. To bylo proběhlých nocí. Ne, tam, jak se lidově říká, jsme naopak brali praxi, ale zároveň jsme také měli možnost se seznámit s muzikanty, kteří tuto hudbu dělali už v předválečných letech. No a notový materiál byl a je mimo jiné k mání v antikvariátu v Myslíkově ulici. Dobrý den. Dobrý den. Tak poslouchej. Populární hudba je plodem 20. století. Její dnešní tvar formovaly nejvýrazněji dva komplexy skutečností. A sice prudký nástup mimoevropských afroamerických prvků, který Ameriku a Evropu zasáhl kolem první světové války, a stejně prudký rozvoj sdělovacích prostředků, včetně záznamu zvuku, který se postavil plně do služeb nového hudebního jazyka. Tohle určitě napsal nějaký renomovaný hudební vědec, ne? Ano, takhle odborně píše o vzniku a vývoji populární hudby Lubomír Dorůžka, ale není k tomu co dodat. Dobře, a kdy to tedy začalo u nás? U nás, a to se budeš možná divit, se tato hudba hrála už za C.A.K. Rakouska. Už za Rakouska? Podívejme. Představme si spolu tu dobu. Dámy v dlouhých robách, páni v cylindrech, v buřinkách, policajti s kohoutím peřím. Na ulicích jezdili drožky. Na ulicích možná, že drožky, taky už auta. Už i auta. A hrdinové Haškových povídek chodili živí po příkopek a Hašek sám, a nejenom on, také Franta Sauer, Karel Doman. Možná Eduard Bass. Eduard Bass, Egon Erwin Kisch a další bohémové navštěvovali v té době noční kavárnu Montmartre v Řetězové ulici. No a zde v této kavárně Montmartre se hrály moderní tance. Žádná polka, žádný valčík, ale tango, one step, two step. Za klavírem se dával pan kapelník drum a už v roce 1913 hrál one step Irvina Berlina Alexander's Ragtime Band.
Tak to byla doba, která ve skutečnosti teprve připravovala nástup moderní populární hudby. Éra ragtimeu. Ve skutečnosti se to projevilo až po první světové válce. Vznikl gramofonový průmysl a v roce 1919 byla natočena první gramofonová deska se skladbou Dardanella, jejíž prodej přesáhl 1 000 000 kusů. A v roce 1920 tady máme už druhý milionový náklad se skladbou Whispering, kterou nahrál tehdejší král jazzu Paul Whiteman. No a k nám se tato hudba dostala pomocí trumpského hnutí, které také vzniklo ve 20. letech. A tuto slavnou skladbu Whispering později otextoval Karel Kuthan a nazval ji Bar u zlaté plachty. Tak to bych si rád poslechl. Prosím. Má krásná zlatovlasá paní, slunce se za horizont sklání. Zvedáme plachty, jeďte s námi. Váš muž ať potěší se vzpomínkami. Za chvíli vítr napne lana. Sám Bůh ví, kde budeme z rána. Pojedem spolu kolem světa. Budu vás mít věčně rád. Zlatovlasá paní, slunce se za horizont sklání. Zvedáme plachty, jeďte s námi. Váš muž ať potěší se vzpomínkami. Za chvíli vítr napne lana. Sám Bůh ví, kde budeme z rána. Pojedem spolu kolem. Budu vás mít věčně rád. Skvělý, Vašku, tohle to byl ten správný rytmus. No vždyť 20. léta jsou nazývána jazzovým věkem. Počkej, ale to snad nebyl jazz tohle. Nebyl, ale v té době samozřejmě se jazz říkalo skoro veškeré hudbě, která se hrála. I když to byla spíše hudba taneční. Tak to beru. Ale něco nového tu přece jenom bylo. Nové rytmy a nové nástroje. Například v pražské Lucerně ve 20. letech vystupoval černošský bubeník, který měl 7 m² bubnů. Zkrátka jazz a tance s ním spojené vyvolali obrovskou senzaci. Ale nejen senzaci, taky pohoršení. Víš, ať něco přečtu? No, buď tak hodnej, to já se rád dozvím. Tak, je to zajímavý. Záliba moderních tancích je jako nakažlivá nemoc. Nákaza tato ohrožuje všechny bez rozdílu stáří a pohlaví. To je dodnes. Je lhostejno, ať se jmenuje Foxtrot, Shimmy, anebo jinak po indiánsku. Průměrně slušná dáma, jež se obává na ulici ukázat své lítko, taneční sál vstupuje polná. Propůjčuje se nenuceně ke každému neslušnému pohybu, nechá si líbit každý všetečný dotyk a bez uzardění ukazuje celou svou výbavu drahocenného spodního prádla a víceméně bujné své vnady. Krásné. Plesoví pořadatelé a zábavní výboři měli by pečlivě dbát, aby do jejich zábav nebyly připuštěny tance, ohrožující veřejnou mravnost. To se mně moc líbilo, tak to byl asi tak rok 1922. Ano, časopis Salon. A v té době vládl tanec Shimmy. A s ním přišla i móda nového odívání, oblékání i účesu. Dámy si zkracovaly sukně, ale i vlasy. A to je kouzlo tohle. A tančili na velmi populární skladbu Járy Beneše Ta Blanka tu zná celá živnobanka. Ta
Stejně to ale byla krásná moda. Ještě, že se nám ty sukně taky občas zkracují. Pokračovalo to? Ale samozřejmě, že to pokračovalo. Po Šimi přišel roku 1925 bouřlivý nástup Charleston. A jeho ohromnou oblibu občas podpořil i pikantní text. Ale? Jako například. Já viděl Helenu v bazénu náhodou. Ano. Prostě Charleston v té době vládl Evropě. Závrať jsem z toho měl, co jsem vřel jen nad vodou. A když se z vody ven zvedla jen víc, co bylo vidět níž, nelze již říct. Já viděl Helenu v bazénu náhodou. Závrať jsem z toho měl, co jsem vřel jen nad vodou. Jaký div tak, že jsi jak drak, když se ti ve vaně potápí zrak. Nestydíte takhle, kazit dítě zvláště, není-li vaše. Vždyť tak malé děcko nesmí papat všecko na nejvýš trochu kaše. Iba jo, iba jo, iba ne, iba ne, po cukroví se nic nestane, doufejme. Sem tam nějaká ta kapka jen, když nebaba jabka po ho přestane. Byla divočina, kam se hrabě rock and roll. Divočina to byla, ale na dlouhá léta poslední, protože s koncem 20. let také končí doba divokého jazzového vzruchu. Já bych řekl, že to byla taková reakce na to křepčení, jak jsi řekl, a že dámy teď začaly toužit po užším kontaktu s partnerem, co? Výborně, já si myslím, že dívky a dámy chtěly slyšet nejenom rytmickou hudbu, ale chtěly být dobývány také slovem. A mluvit lze pouze při pomalých tancích. To znamená, že byly na pořadu valci, slow foxy. A velmi prudký rozvoj zaznamenal také rozhlas a hlavně zvukový film. Obzvláště zvukový film byl pravou senzací. Působil na city diváků a dokázal přes noc udělat z filmové melodie šlágr. Co ti říká například jeden z takových prvních zvukových filmů, Zpívající blout? No, mě moc neříká, poněvadž já jsem v té době ještě nebyl na světě, víš. To jsem rád, tak to jsme dva. Ale určitě budeš znát tu velmi slavnou hlavní melodii z tohoto filmu, která se jmenovala Sonny Boy. Sonny Boy, ano, jistě. A nebo vzpomeňme další film, Loď komediantů. Ano, Loď komediantů, Paul Robeson, Stará ano, řeka. Paul Robeson rovná se Stará řeka. Nám nehraje muzika. Prosím vás, hudbu prosím. Z těchto a dalších filmů vzpomeneme v našem příštím pořadu. Dnes jsme ukončili první kapitolu vyprávění o zrodu moderní populární hudby, hudby 20. let. Tak tedy příště nashledanou v Biografu. A co se hraje dnes? No, kdo by nám to lépe řekl než ti, kteří pro nás hrají celých 24 hodin denně. Jsou to hudební redaktoři Československého rozhlasu, stanice Hvězda. A já u nás vítám Daniela Dobijáše.
který hudební redakci vede. Dobrý večer, posaďte se. A dále redaktory populárního studia 7. Jiřího Brodského, Jana Endeho. Dobrý večer, děkuji. Vítám vás. A Pavla Procházku. Tak. Jestli jste se rozhlédli kolem, tak jste viděli, že jsme se vám snažili tak trochu připravit prostředí, které důvěrně znáte. Máte tady magnetofony, mikrofony, kamery, těch si ale moc nevšimejte, protože ty si vás sami najdou. A já vám hned v úvodu položím takovou obligátní otázku. Jak se vám u nás v televizi líbí? No tak nás to strašně překvapilo, protože je to daleko větší než naše sedmička, že jo? Tam, když jsem obrátí desku, tak s ním musíme jít na chodbu. Ale my bychom rádi věděli, jak to vypadá, kdybyste nám přiblížili, jak to vypadá u vás na stanici Hvězda. No, tak snad je Dani, ne? Ano, vedoucí samozřejmě. Tak u nás na stanici Hvězda naše hudební redakce denně vysílá asi 1100 minut hudby, to je asi 360 jednotlivých titulů skladeb. No, snažíme se hrát pestře pro všechny generace, pro nejširší teda okruh našich posluchačů. No a vysíláme všechny žánry, to znamená vážnou hudbu, operetky, dechovku, tady Honza, třeba expert na dechovku, Jirka má rád folklor. Že? No a pochopitelně, že vysíláme taky všechny žánry z moderní taneční hudby. Ale já jsem tak slyšel 360 titulů denně. No to musíte být chodící archivy. Jak to všechno zvládnete? Tak máme jednak připravené vysílání, které je předem natočené. To jsou pořady, kterým pracovně říkáme panely. A ty pořady jdou od 18. hodiny do 13. hodiny následujícího dne. No a druhou část naší práce tvoří takzvané živé vysílání. Jak už jsme teda mluvili například o tom Studio 7, tak to jde od 14 hodin do 18 hodin a to se vysílá živě. No tak teď něco o tom živém vysílání, jak to vypadá? Tak na Pavel, ne? Pavel. Tak každé živé vysílání je pochopitelně, má určitou svoji specifiku, jako každý pořad, který je přímo odbavován. To znamená třeba speciálně u toho Studia 7, který je výrazně zpravodajským pořadem, tak tam ta hudební stránka musí být podřízena celkové koncepci pořadu. A Studio 7 je jako živě odbavovaný pořad, velice aktuální, reaguje na zprávy jak ze světa, tak z domova. A lze reagovat i na počasí a prostě na všechno, co se kolem nás děje. To právě vyplývá to napětí nebo nerváky, staví takový až infarktní, abych tak řekl. Ale teprve po čase si člověk uvědomí nebo dívá se na to trošku s odstupem, tak s humorem. Já, když jsme začínali vysílat také živý pořad, vysílá Dobré jítro z Prahy, telefonoval nám posluchač, který nechtěl pochopit, nechtěl věřit, že vysíláme živě. To se velice trošku nepopulární pořad mezi redaktory, protože musí stávat ve 4 hodiny ráno. 4 hodiny ráno. Tak jsme ho teda chtěli přesvědčit o tom, že to skutečně se živě odbavuje to vysílání a domluvili jsme se s ním, ať si teda řekne skladbu, kterou by chtěl zahrát do té 7. hodiny, než odejde do práce, a že mu tedy se pokusíme vyhovět. Dobře, na skladbě jsme se domluvili, položil jsem tam několik pásků na stroje, na magnetofony, aby bylo co hrát. A utíkal jsem strašně rychle do třetího patra, kde mám skříň, a vyhledal tam patřičnou desku. Utíkal zase zpátky dolů, dali techničce, ta ji nastavila. Ještě jsem zapomněl říct, že s Big Beatovou taškou, on to má na tu tašku svoji. No ne, to jsem viděl bez tašky. Dal jsem jí technice a domluvil jsem se s tím moderátorem, s tím hlasatelem, co má ozhlásit. Takže se ozvalo se, a nyní vám Valdemar Matuška zaspívá skladbu S Bohem lásko. No a ozvalo se. No samozřejmě Malér, ta deska byla na 45 otáčky na 45. No a gramofon byl připraven na 33 otáček. Samozřejmě jsme tu nepodařenou nahrávku stáhli. Hlasatel se omluvil a řekl, teďka skutečně ale uslyšíte tak, jak skutečně Valdemar Matuška zpívá. A zase se ozvalo. Ale dětský zbor Valdemar Matušky. No, samozřejmě dva maléry za sebou, to už je trošku moc. Tak jsme po třetí ohlásili skladbu. Tuším, že to nedopadlo dobře. Skutečně ne, ozvalo se veliký ticho, protože vypadla síť, vypadl proud. A než naskočil náhradní agregát, který je pro tyto případy připraven, zbýval akorát tak čas ohlásit, za několik vteřin mám časové znamení ohlásit 7. hodinu.
Takže posluchačce vaší písničky teda nedočkal, ale jinak si myslím, že z toho přesvědčili, že... Že skutečně vysíláme živě, živé vysílání. Živé vysílání. Ano. Já jsem měl taky jednu takovou příhodu s jednou písničkou, kterou všichni moc dobře znáte, já jsem jim přines ukázat. Helena Vondráčková na ní zpívá Léto je léto, Sanou Jamaica. No to se ti muselo stát nedávno. Je to asi 3/4 roku, od té doby kamarádi o mě vyprávějí, hele, to je ten, co umí udělat z Heleny Vondráčkový Karla Gotta. Já jsem ji nasadil na gramofon, že omylem jsem ji pustil na 33 otáček a odešel jsem do vedlejší místnosti si připravoval další desky. No a když jsem se vrátil, tak technici říkají, hele, to snad to taky naspíval Gotta, tuhle tu písničku nebo to. A poslechněte si, co se ozval. To je opravdu dobře, ale zlepšil. Karel, abychom se na tu letní krásu dívali spolu. Takže posluchači, kteří to tenkrát slyšeli, se omlouvám, byla to Helena Vondráčková. To bych nevěřil, to je takový záměr. My jsme tady teď mluvili o příhodách s gramofony, ale já myslím, že v rozhlase vysíláte taky z magnetofonových pásků, ne? No samozřejmě, převážně, ale převážně. No každý redaktor, který nastoupí na živé vysílání, tak si nejprve připraví na magnetofon jednu rezervní orchestrálku, kterou tam má pro případy, pro ty nečekané situace. To je pod... No a já jsem jednou si teda připravil tu rezervu, byla to populární orchestrální skladba a vysílání běželo, jo. Pohoda, jak my říkáme. Přiblížili jsme se k okamžiku, kdy prostě byl přenos ze sportovního střetnutí z Bratislavy. Moderátor ve studiu ohlásil, nyní vám tedy přepojíme do Bratislavy, kde nám Oskar Mana přiblíží vývoj fotbalového střetnutí. No a nic, a ticho. Režisér tedy na mě hned, že má připravenou orchestrálku, zkusíme to tedy ještě jednou a když prostě se neozve, tak vyjedem z rezervy orchestrálku. No a moderátor tedy ohlašoval, voláme Bratislavu, voláme Oskara Manu. Oskare Mano, ozvěte se. Mana. Od té doby tedy Oskar Mana se mnou nemluví. Že? No, stop, ne. No, my jsme tedy zase skončili vlastně u hudby. A já bych rád od vás slyšel, co teď se momentálně hraje v rozhlase, o co si lidé píší a které melodie jsou tedy oblíbené. Tak my na stanici Hvězda hrajeme hodně orchestrální hudby, tak já bych se přimlouval za dobrého instrumentalistu a z dopisového ohlasu víme, že například se posluchačům našim líbí repertoár Hany Zagorové. No, jestli bych já mohl něco vybrat pro váš pořád, tak někoho, kdo umí, Marii Rotrovou. Já bych navrhnul Vaška Neckáře nebo Michala Tučného. No podle posluchačského ohlasku také vypadá, že je velký zájem o začínajícího, nově nastupujícího autora. A Karla Gotta. A Karel Gott. Který si sám také samozřejmě zaspívá svoji vlastní skladbu Jsi krásná. No tak já myslím, že jste opravdu vybrali za nás. Takže my teď písničky, které prostřednictvím vaším posloucháme z Československého rozhlasu ze stanice Hvězda, tak my je teď navíc i uvidíme. Thank you.
před dlouhou řádkou let, nad vchodem nápis svět, tiše potýkal se s temnotou. Přítmí diskrétní lokál, v kterém zní šlágr nevýslovnou tesknotou. A vrchní korektní představil dámy koketní pro ty, co trpí samotou. A dámy nabídly své city slíčidly a stejná slova s tou čistou. Jen pojď dál. Malý bar, ve kterém jazz band hrál a myšlenky tu houstly jako dým. Avantgardní básníci sepsali zvláštní petici písmem neviditelným. Když pak válkou šílel svět, tak byl tu lazaret a dívky sněhou nevšední brali osud do dlaní, andělé z ulic se slaní slyšeli z dálky stále znít. Jen pojď dál. Jen tma a čas a práh překročili jeho práh, až dnes tu opět zazněl smích. Před vchodem lidí zhluč, uvnitř narváno a hluč, teď právě diskotéka začíná. Každý tančí pro sebe a zvedá ruce do nebe, tak kdo si ještě dnes vzpomíná. Jen pojď dál, jen schodu pár, jen pojď dál, svět není star, jen pojď dál, ten suterén zná tvůj sen.
co když náhle uhodí blesk. Sám si kopete hrob, já zpívám pop a vy operetu. Už když si máma mi říkala, holka, nedej na potlesk. Vzpomeneš, co já ti můžu víc dát.
teď už vím, že jsi dívka z mé třídy z mládí. Jen nejsi z těch, co jsme mívali tajně rádi. Málo, málo měla z krásy, teď se ke mně hlásíš, jak tě poznat má. Co v hloubce klíčí, já snad tušil něco máš, ale víno zrád, nesklízel jsem já. Poslouchali jsme melodie, které se hrály kdysi, i ty, které se hrají dnes. A my máme pro vás připraveny 4 novinky, o kterých sami rozhodnete, budou-li se poslouchat i zítra. Každá nová písnička je jako golfový míček. Autoři i interpreti se snaží, kalkulují, rozvažují, než odešlou ten svůj výtvor, svoji písničku do světa k divákovi. A když dobře mířili, tak písnička doletí až na zelené pole vaší přízně. A jestliže autoři nebo hráči opravdu umí a mají taky trochu štěstí, pak se strefí přímo do jamky. Pro hráče golfu to znamená, že ušetří rány a pro písničku, že se natrvalo usadí v zeleném poli vaší přízně, prostě stane se evergreenem. A žádný vichr ani vichřice nových hudebních směrů ji už neodfoukne, protože pevně je zasazena v jamce. Já jsem vám slíbil, že vy sami rozhodnete o pořadí nových písniček. Každá písnička bude mít jako symbol tento golfový míček. Ty, které nedolétnou na zelené pole vaší přízně, budou mít symbol jamky bez míčku. Písnička, která se líbila, bude mít symbol míčku vedle jamky. A konečně písnička, která vám padla do noty, padla tedy taky do jamky a bude mít označení míčku v jamce. A vám nezbývá, než do 5 dnů po odvysílání našeho pořadu napsat na obyčejný korespondenční lístek názvy všech písniček s příslušnými symboly a odeslat je na známou adresu Československá televize Praha, Jindřišská 16, poštovní směrovací číslo 3150. Já myslím, že to zvládnete i bez výtvarného talentu. A nezapomeňte připsat označení naší soutěže písničky na zítřek. První, kdo odešle písničku do světa, je Jiří Helekal. My jsme si pro ten účel připravili speciální čepici s emblemem naší soutěže. Nádhera. Pro tento moment je tvoje. Děkuju.
A symbolem tvé písničky je tento golfový míček. To nemůžu ale vůbec hrát. Ale já myslím, že to zvládneš. Vyber si správnou hůl. Tadle je tak pro tebe, bych řekl. Tak, a já ti připravím míček. A malinko dopředu, jo. Dobře. Zašel, děkuju. Takhle stačí? No, snad jo. Tak, výborně. A Jiří Helikal je připraven a může pálit. Díky přátelům došlo k setkání. Na večírku já tam tenkrát seděl v ústraní. Klid mi přišla vzít, tvá hlava ohnivá, od těch dob svou lásku nejlepší s tebou prožívám. Tvými ústy zpívám, tvými kroky zním, a tvůj dech jak rány pálí, zpívá tiše smím. Tvými ústy zpívám, tvé sny v noci mám, a tvé oči krásné záliby víčky zavírám. K tobě dál jak dřív, dnes mě táhne proud. Nevěrný jsem byl jen jednou, nešlo uniknout. Ty jsi vlastně já, tak se mnou vytrvej. Když si u mě toužím, trému mám jako poprvé. Tvými ústy zpívám, kroky zním, a tvůj dech jak rány pálí, splývá tiše smím. Tvými ústy zpívám, tvé sny v noci mám, a tvé oči krásné záliby víčky zavírám. A tvé oči krásné záliby, víčky zavírá. Tak to byl první soutěžící Jiří Helikal s písní Tvými ústy zpívám. A protože naše soutěž je otevřené jak mužům, tak ženám, tak u nás vítám k prvnímu úderu Marie Rotrovou. Marie, už jste někdy hrála golf? Ne, nikdy. To nevadí, protože vy jako matka dvou synů jste určitě někdy už hůl v ruce držela, co? To taky ne, já vychovávám radši jinou metodou. My pro vás máme připravenou kompletní golfovou soupravu, takže si zkuste čepičku. Čepičku. Perfektně vám sluší. Rukavičku. A teď si vyberte z těchto 14 holí tu jedinou, která je vhodná pro odpálení této vaší písničky divákům. Výborně? Já nevím, jestli se mi to podaří. Musíte to povést. Já vám udělám tady ještě prostor. Tak. Pěkně bokem myslíte k míčku. Myslíte si, že hůl držím dobře? Pěkně se rozmáchnout a pálíme. Ty se mi, lásko, snad jen zdáš, a já snad sním, když vidím sen horké má i hlas tvůj, tvou něžnost. Tvoje lásky plné oči, můj stesk tak zcela shodný s tvým. Když nejsme blíž, já vím, co víš, já vím, vším.
tak nádherný. Mám úkol, rituál našich dotýkání. Stejní jsme v zásadách i přání a touhách. Osudu svého paní smí být krásně malá. Když chrání chlap jak skála, kódy smluvené jsou tělem duší. Chceme všechno nebo nic. Ještě ke všemu Ty se mi, lásko, snad jen zdáš, zpívala Marie Rotrová. A k úderu na dobití zeleného pole se připravil Václav Neckář. Vašku, jestli pak víš, co všechno se musí udělat, než se odpálí míček. Jasně, všechno je mi jasný. Vytrhá se tráva, pampelišky, no, tak to zase ne. Se dají z cesty. Ne. Terén se zas tak moc upravovat nesmí. Maximálně sem tam nějaký kamínek. Ale jak vidím, tak teorii docela ovládáš. No. A co v praxi, co jsi pro to udělal? V praxi jsem se spojil se zahradníkem, protože konec konců je to jeho profese, takže by měl důkladně připravit zelenou plochu. Výborně. Tak tedy, zlomte vás. V
všude vezla vážně skripta, já měl všechno za hlavou, když jsem sebou bral jí s partou páteční. Já prošel s kamarády stráně, prošel místní zábavou, ji nechal s učením a rád se vrátil k ní. Snad měla oči vážně modré, nebo hnědší než je zem, kdo ví, když měla tvář jen v knížkách schovanou. Já s její medicínou válčil a byl zřídka vítězem, její rty úžaslé mi v hlavě zůstanou. Vím já, kde léčí, v tom plášti barvy závějí. Snad je jí líp a snad je něčí, v místech, kam se první láska ztrácejí, kam jdou, kde jsou a s kým, kdo ví, kam se první lásky ztrácejí, kam jdou, kde jsou, kam se lásky ztrácejí. Šla na to místo v Praze, mohla protekcí ho mít, prý se po vlastních a rovně půjde líp. Řekla jednou kránu v parku, jestli z města s ní chci jít, a já měl jiný cíl, či byl jen zbabělý. První lásky ztrácejí, kam dom, kde jsou a s kým, kdo ví, kam se první lásky ztrácejí, kam dom, kde jsou a s kým, kdo ví, kam se první lásky ztrácejí, kam dom, kde jsou a s kým. Kdo ví, kam se první lásky ztrácejí, kam jdou, kde jsou a s kým, kdo ví, kam se první lásky ztrácejí, kam jdou, kde jsou. Tři míčky s písničkami odeslali interpreti do světa, zbývá míček poslední. Potíž je v tom, že míček je jenom jeden, ale zpěváci jsou hned tři. Stanislav Hložek, Petr Kotwald a Hana Zagorová. Tak, a vy se mi musíte přiznat, kdo z vás kdy hrál golf? Já ne. Jak se to zdaje? Ajej, tak to je potíč. Já vám to hned vysvětlím. Tento míček je symbol vaší písničky. Ano. A teď se honem rozhodněte, kdo z vás ho odpálí směrem k divákům. Já si to na svědomí nevím. Jsem antisportovec. Když je to napsal? Wagner. No tak pak je to jasný, já si myslím, že Karle, Wagner má tak je to vždycky. Zodpovědnost je na tobě. Všichni za rukavice, čepici. Jeden za všechny. A správnou hůl si vyber, tak se ti položím míček. Takhle dopadnu vždycky. Tak. Ještě hůl, kterou si vybereš. Počkej. Jakoukoliv. Jakoukoliv. No. Jsi připraven? Vždy pozor. Připraven. A můžeš pálit. Promiňte, slečno, smíme se ptát, jak vaše adresa zní. 13. patro, to už je znát, když vám zdviž nejezdí. O, díky víru, šetříte náš zánět žil křečov. My jsme tu krásko, na inzerát váš prodávám,
auto, pánové totiž jezdí na lásku. Dovolte mi jednu otázku jen, můžem s ním závodit. Líbáme dívky, desítky jmen, však už je na blízku hit. Rychloměr říká 405, to je trik reklamní. Vždyť za to fáro dal by každej hned moc rád víc, než cena sní. Tohle auto, pánové, leze jako šnek. Dělá nejvíc 50, když se z lásky zřek. Když ale chvíli svezeš jen toho, co máš rád, potom věnce z velký. Pak ten auták prodáváš, už nechceš za láskou. Řekni nám, proč ten inzerát velkej prachy tě stál. Kdyby tě nikdo neměl rád s názvou, máš věrný Tak uvedením 4 nových písní pro příští dny náš pořad končí. Já vám jen připomenu symboly pro hodnocení písniček. To znamená, písnička, která nezískala vaši přízeň, má symbol jamky bez míčku. Písnička, která se líbila, má označení míčku vedle jamky. A konečně písnička, která to u vás vyhrála, to je vaše trefa a má označení míčku v jamce. Odpovědi s příslušnými symboly u názvu písní odešlete na známou adresu Československá televize Praha Jindřišská 16, poštovní směrovací číslo 3150. A nezapomeňte připsat heslo naší soutěže Písničky na zítřek. Tak jsme si vysvětlili, jak vznikala moderní populární hudba. Viděli jsme písničky, které rádi posloucháte dnes. A orchestr Československé televize s dirigentem Václavem Zahradníkem uvedl 4 novinky. My se těšíme na vaše hlasování a při příštím pořadu písničky Včera, dnes a na zítřek. Naschledanou.